come po' musimi. Ne víte? Nikdo tak ještě, ještě, že tady máme našeho brášku, no, protože on to prý ví. A my jsme si tady vzali. To je fotka našeho kola. Líbí se vám? Líbí se vám? Ne. To mi se nelíbí. Mně se, se taky nelíbí, jo. Protože mu chybí spousta věcí, že jo. Tak, hele. Bráško, postav se teda tamhle. Tady jo. No. Co musí mít teda správné kolo? Světla. Počkej, se tady začneme někde od začátku, ne? Aby jsme dneska tady nahoře. Co tam musí mít kolo tady nahoře? Řidička, to je taková ta tyčka, že jo? Já tady mám nějakou tyčku, hele, takovouhle tyčku jsem tam našel, hele. Ale ne takovou tyčku, to je tyčka salámu. Může tam být taková tyčka? Máte rádi salám? Jo, ale ne na kole. Třeba něco, čím se řídí auto? Ne, protože tady koukám, já tady mám třeba volant od auta. Ale to nemůžeš mít na taky kole, brácho. No to já vím, to je přece volant od auta, ne? No jo, ale tak ty tady mám. A pak tady mám ještě jedny. Mám tady takové na závodní kolo a potom tady mám na terén. Jaké kolo si poskládáme? Jaké si uděláme, terénní nebo závodní kolo? Jaké chcete? Závodničku nebo terénáka? Jo. Tak já bych byl pro terenáka. Terenáka, že jo, Matýsku, já jsem to věděl. Tak počkej, já tady dám Bráškovi náš klaunský šroubek a on to tím přišroubuje. A to bude teda tady, jo? Tam budou řídítka, takže tady máš klaunský šroubek, nám přišroubuj to. Tak přijmu to, jo. Tak, už máme řídítka, co nám tam ještě chybí na to? To je takové vrty? Jo, ale já se teďkom zeptám, to pozor, to je těžká otázka. Jestli pak víte, proč jsou na kole dvě brzdy? Ví to někdo? Ví to víš, povídej. Aby se mohlo brzdit přední i zadní. Správně, aby se mohlo brzdit přední a zadní. Ale proč tam jsou dvě přední a jedna přední a jedna zadní? Tak ta je tam taková rezervní. Ale tak právě, tak tam většinou. My děláme tady, jo, na řidítkách takhle. Ano. Tak, co musí být na řidítkách dál? No. Tak ho zatáhneme za peříčko a on udělá čulu, čulu, čulu. A všichni nám unou, že jo? Ne. To by nešlo. No, v žádném případě, tam potřebujeme pořádný zvon, že jo? Tak jo, no. Tak já ho pošlu tady do bučky. Tak jsme zvolili, že tam potřebujeme pořádný zvon, brácho, ať můžeme normálně sami zazvonit. Žádný pořádný zvon. Z čeho je takový zvonek? No. Vidíte to? Že nikdo. Z nějakého železa, že jo, asi. No to jo. Já tady mám takový jeden velký železný. Tak potřebujeme sedlo, takové sedátko, jo. Můžete mi ho nakreslit to sedlo. Vemte si prosím takhle kouzelný prst. A namalujte mi, jak vypadá sedlo na kolku. Se dívám. Takhle. A je přesně ono, dívej se, když to takhle namaloval. Takhle, takhle. Ne. Jsi to malovala jiná? Tak počkej, tak jsem. Tak to malovala takhle. Jo, to je ono, jo. Aha, ale tak už tak, tady máme sedlo. Tak, tam to sedátko přijde. Tak viděli byste. No, ukáž to. Přesně dám, ano. Tady jo, takhle. Tak já ho tady tak přijmout, bro, jo. Světlo, výborně, máš tady nějaké světlo, bro. Ale mám tady dvě světla. A teď akorát nevím, které patří kam. Tak ukáž. Kdo to bude vědět? Kam patří to červené? A kam patří to bílé? Tak pojď mi to prosím tě ukázat. Hele, tak kam dopředu patří to červené světlo? Dobře, nenechala se nachytat, děti zatleskejme. A prosím tě, ještě to zkus, kam dozadu patří to bílé? To bílé patří dopředu. Šikulka, ani podruhé se nenechala nachytat. Hele, rozumí to, jo? Takhle. Prosím. Tady máš jeden, já si vezmu druhý. Tak, tady si dáme takhle světlo. Zajtě, zabijte, když budeme šlapat, tak aby se nám točilo to zadní kolo. Vypadá to takhle? Jo. No, to je přesně ono. Tak na, tak tady. Tady to máš. Zkýte sem, že jo? Tak. Na co jsou blatníky na kole? Víte to? Aby na nich bylo bláto, že jo? Ne, a víte to ochránil před tím blátem. Jo, jo. Tak jo. Takže Lucinko, schválně. Ukaž mi, kam patří tahle červená odrazka. Dozadu. Má pravdu? Jo. Výborně. Kam patří tahle bílá odrazka? Dopředu. Má pravdu? Výborně.
Pozor, chyták. Kam patří tahle velká žlutá placatá odrazka? Ty tak tam čaruješ, nebo čo? Čáry, máry. No? Dozadu. Kam ukáž? Kam dozadu? Má pravdu? Jako na kolo, že bys to tady přilepila. Do těch drátů, jak tam jsou. No a kolik jich tam musí být na tom kole, víš to? Minimálně. Abys nedostala flaster? Dvě. Správně. Že koukám, zatleskejte. Optimálně jsou čtyři, jo. Tak a teďka pozor, jo. Chytám úplně největší, kam patří tahle bílá žlutá nudle. Správně. Ty jsi to pozradila. Ty to samozřejmě věděla, že jo. No. My to víme, hele, já ti taky tleskám, protože to ví strašně málo dětí, že tady tahle nudlička patří na ty šlapátka, jo, dopředu i dozadu. A když šlapem auto jede za náma, tak aby to dělalo blik, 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 no. Tak, nazdar, já jsem Bambula, no, jak si jmenuješ? Daneček, tak Danečku. Tak Danečka, tady tenhle stejně špatně. Ale děti, kdybyste to pořádně neviděli, tak tam je cyklista, má takhle roztažené ruce a hraje si na letadlo. Takhle lítá. Může takhle jezdit? Ne. Danečku, víš, co by se mohlo stát? Nevíš? Co by se mohlo stát? Mohl by spadnout třeba pod auto, že jo? Ano, blatníky jsou od toho, aby na nich bylo bláto, a řídítka jsou od toho, aby na nich bylo co? Ruce. Správně, obě, pokud možno. Když drobna neukazuje ve směru, že jo? Tak, Danečku, děkuju. Tak, může někdo další nám ukázat někoho, kdo jde špatně? Proč jde špatně? Takhle blízko se tím nesmí. Nemá se tak jedit moc blízko. Protože by se mohlo stát, že ten autobus prudce zabrzdí. A když by prudce zabrzdí, tak my bychom do něho mohli nabourat, že jo? A měli bychom rozbité kolo a koleno. Tady ten pán, myslíš? Děti, tady je pán, který veze na kole strašně dlouhý žebřík. Může vést na kole strašně dlouhý žebřík? Ne. Nemůže, že jo? Ono by si to třeba mohli nějací ptáci splet s bidýlkem a mohli by mu tam nasedat. Pak by měl pojízdný ptačí taxík, ne? Ptačí taxík? Ne, to asi ne, ptačí taxík. Ale ten žebřík by ho mohl někam stáhnout na stranu a taky by mohl spadnout, že jo? Tak, tady ten se zrovna dole. Můžeme mít baťok na kole? Ne. No, můžeme, to víte, že jo? Takže tady ten jede správně. Výborně, můžeš se posadit. Tak, někdo další? Tam už zbývá jenom pár. Poslední.